Ahoj. Ahoj. Euron je dneska nemocnej, tak my jsme tady na Desko kanálu přivítali Kamila. Kamila taky součástí Rex her a Planety her. No a dneska jsme si pro vás připravili co, Kamile? Připravili jsme si naši skvělou hru Ovce, boj o pastviny. Moc pěkná hra s tématem oveček, který se pasou na takový krásný pastvině, kterou si každý vždycky hráč na začátku hry poskládají. Každý vyfasuje takový stádečko oveček na takových pěkných plastových žetonkách. A cílem té hry je obsadit co největší plochu té pastviny a pokud možno zablokovat ostatní ovečky, aby se nemohly tak rozlíst. Ty ovce jsou moc vtipný, já nevím, kolik je vidět na tom žetonu, ale všechny mají takový vtipný ovčí výrazy. A vtip té hry je v tom, jak už tam říkal, že se tady snažíte ty ostatní blokovat. Snažíte se z toho svého velkého styku ovcí, vždycky musíte část oddělit a pak s ní jedete po jedný z diagonál, až narazíte buď to na vlastně nějakou tu druhou stranu, a nebo tam můžou být soupeřovic ovce, o který byste se taky zarazili. V jednu chvíli pak může dojít k tomu, že vlastně jednomu z těch hráčů zůstane takhle obeskládaný stek ovcí, kterým už se nemá kam hnout. A to je samozřejmě špatně. Vy se snažíte obsadit co nejvíc políček. V ideálním případě se tomu hráči vlastně podaří rozdat všechny ty svoje ovce po té hrací ploše. Přesně tak. Je to hra velmi rychlá. Těch dílků tam není moc, každý dostane na začátku jenom 4 dílky, takže se to dá pěkně hrát ve 2, ve 3 i ve 4 lidech, pro kolik to je určený maximálně. Odehrané je to do těch 15-20 minut. A i také ty pravidla prostě k té hře jsou velmi jednoduchá, takže si myslím, že to je opravdu vhodný jak pro rodinný hraní, ale taky pro někoho, kdo chce prostě přemýšlet nad hezkou abstraktní hrou, protože to nabízí opravdu velké množství alternativ, jak si postavíte tu pastvinu, může to být nudle, může to být takovejhle jako blob, takže podle mě velmi pěkná abstraktní hra, barevně hezky vypadá, takže vhodná prostě do každého prostředí a pro hromadu hráčů. Jo. Je to samozřejmě ze své podstaty jaký trošku pojížděcí, protože se tam člověk snaží vlastně zablokovat ty ostatní. Takže je to přirozeně konfliktní, ale je to... Jenom trošku. No, v těch 4 to může být trošku příjemný, prostě když 3 jedou v jednu chvíli po jednom. No, to je pravda. No, nesmí se prostě zhodnout, že všichni jako zablokují jedno. Jo, ale už jsem to taky párkrát zažil, že někdo byl hodně pojedej. Každopádně tohle je jako super jednoduchá hra, kterou si zahrajete s dětskama, zároveň je dostatečně chytrá na to, aby si užili i dospělí. Já myslím, že ve Finsku dokonce to vyhrálo nějakou hru roku nebo něco takového. Jo, má to nějaké ocenění. My jsme je tam teda jako nedali na ten box, protože jsme si mysleli, že lidi nebudou ty ocenění jako všechny znát, ale má to docela dost ocenění po Evropě. Nejenom ve Finsku, ale myslím, že ještě i někde jinde. Takže rozhodně za nás bychom to doporučili jako něco, co nechcete strávit tím jako dlouhý celý večer a mít jenom takovou jako rychlou hru, tak rozhodně je to tip. Tak jo, tak to jsou ovce a my se s váma loučíme a uvidíme se v nějakém příští dílu. Ahoj. Ahoj.